Ahojte u tohoto videa. Toto je malá informačka. Natáčím videa kvůli tomu, že jsem to chtěla prostě zkusit. Že se chceme prostě koukat s kamarádkou na to. Jinak moje kamarádka už vydala taky jedno video a bylo moc hezký. Takže já jí takhle chci pogratulovat, že první video se mi fakt líbilo. Až na to, že jak tam udělala mlhu, tak to bylo blbý docela. Ale nějak dobrý. A jo. Někdo se mě ptal, kolik mám LPS pečopáků. Takže já mám pečopáků docela dost, protože mi kamarádka dala pár pečopáků. Hlavně tohohle mi dala. To je německý ovčák, by to mělo být. No, nějak tak. A ještě v tomhle videu se omlouvám, jsou tady ptáčci a písnička od Cégy. Teda. Jo, a mám tady s sebou Kate. Čau. A ta bude ve všech mých videích. I já budu ve všech videích. Protože to je úplně boží. Ano, a má krásnou kytičku. Ano, mám krásnou kytičku. Jestli je tam vidět, tak. A natáčíme to venku samozřejmě. Takže pečopů. Kolik máme pečopů? Kolik mám pečopů? Aha. Jo, ale ještě to. No já vím, ale teď to natáčím prostě jenom já. Takže jich mám víc než 10 určitě. No zase tak. No nemám jich tolik jako Lopasa Lucka, víc než 200. Tolik jich fakt nemám. Ale někdy bych chtěla mít. Kam jdeš? No nějak takto. Doufám, že se na tohle moje kámoška podívá, že prostě takhle. A že určitě přijedu na její narozky. Takže čauky, mňauky. Ještě nejdu. Dobře. Určitě budu docela dost vydávat videa asi, ale nevím, asi tak 2 videa za týden. No, nevím. Nějak tak. Můj nový seriál, což bude můj první seriál, se bude jmenovat Best Friends Forever, neboli česky já to tam napíšu česky a anglicky. Bude to nejlepší přátelé, což budu tohle jako já a tohle jako moje kamarádka. Yes, oh yes. No a tak. Já se jmenuji teda LPS Ina, neboli Lucie Marhanová. Prosím, říkejte mi